Jak mohl britský princ skončit jako jeden z nejvěrnějších Hitlerových stoupenců? Ve skutečnosti ještě nikdy nezazněla vyčerpávající výpověď o jeho životě až do této chvíle. Můj pradědeček byl obětí královského systému. Pokud by se někdo dokázal postavit královně Viktorii, mohl by jeho život vypadat úplně jinak. Hitlerův královský oblíbenec. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS History.